Vyrazili jsme do pražských ulic, aby jsme se lidí zeptali na pár otázek o energetice. Pojďte s náma. No já nevím, mně se to zdá trošku přeškrcený, no. A proč myslíte? No, já nevím, protože já platím měsíčně 1450 korun, což je na to, že jsem sama a mám jednu místnost, že jo, jenom, tak kdybych si to jako nezadala takovýhle velký placení, tak bych asi opravdu nevyšla. Ne. A proč si to myslíte? No, protože vyrábíme nadbytek energie a vlastně vyplácíme na to, že vyrábíme a vyvážíme ji a přesto máme nejdelší. Naplatím na falubě o 13 korun za kilowatt. Nemyslím. Myslím si, že jsou vyšvihnutý hodně nahoru. A proč si to myslíte? Tak jenom tak jako z informací, které získávám, že jo, z médií prostě, tak máme prostě velmi drahý, že jsme hodně nahoru, že jo, po těch akcích, co byly, covid, válka a tak, takže prostě mám pocit, že jsme hodně nahoře a... No, podle toho, jakýho máte dodavatele, si myslím, že někdo to napálí, takový ty menší společnosti, a některý, co jsou jako větší, tak si myslím, že by mohli nějakým způsobem jako odpovídat ty energii. Za covidu to bylo horší, že jo, ale teď už se to zase dá, si myslím. Jo.